strange experience this night. Že jsem měl takovou zkušenost dnes v noci. No, it's easy to have an agenda, to have a program. Nějaké agendě k programu. You are prepared. Jsem připravoval. It's sometimes special to follow Jesus. Že je někdy zvláštní následovat Ježíše. I was waking up this night. V noci jsem se vzbudil. And I was really tired in the evening. A byl jsem opravdu unavený. And normally I sleep like a rock. Normálně spím jak zabitý. And I was standing up. Vstal jsem. And the Lord spoke to me. Pán ke mně mluvil. That I shall repeat one message. Abych zopakoval jedno poselství. Okay. V pořádku. I came here tomorrow. Přišel jsem ráno sem. And Glenn came to me. Glenn přišel ke mně. And he began to tell me a story about a preacher who had to preach his message several times. A vykládal mi příběh o nějakém kazateli, který kázal poselství několikrát. To samé. And then I was sure that it's God's will that I do it. A jestli si Bůh přeje, abych to udělal také. Who of you was here on Thursday evening? Kdo z vás tady byl ve čtvrtek večer? Some of you. Thursday evening. Čtvrtek večer. Who was not here? Kdo tady nebyl? The most. Maybe this is the reason I don't know. But I don't make this every year. Já to nemůžu dělat každý rok. And I think that God will speak to all of us. A mám za to, že Bůh chce mluvit ke každému z nás. I want to read from John chapter 6. Chci číst z Janova evangelia ze 6. kapitoly. And God gave me this message in a special situation. Bůh mi dal toto poselství do zvláštní situace. I was reading John. Četl jsem Jana. And then I came to this point. Dostal jsem se do tohoto bodu. And then I thought I shall jump over this story. A myslel jsem, že mám nějak přeskočit toto poselství. Because I know this story through and through. Protože znám toto poselství skrz na skrz. But then the Lord said to me, read. Ale Pán mi řekl, čti. And maybe you think, oh, now we repeat this. A možná jste si řekli, zase to mám opakovat. Listen. Čtěme. They're standing from verse 4. Začíná to od verše 4. And Jesus went up on the mountain, and there he sat with his disciples. Ježíš vystoupil nahoru a tam se posadil se svými učedníky. Now the Passover feast of the Jews was near. Byly blízko židovské svátky velikonoční. Then Jesus lifted up his eyes and seeing a great multitude coming toward him, he said to Philip, where shall we buy bread that this may eat? Když se Ježíš rozhlédl a viděl, že k němu přichází četný zástup, řekl Filipovi, kde nakoupíme chleba, aby se všichni najedli. But this he said to test him, for he himself knew what he would do. To však řekl, aby ho zkoušel, sám totiž věděl, co chce učinit. Philip answered him, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them, that every one of them may have a little. Filip mu odpověděl, ani za 200 denárů chleba nepostačí, aby se na každého aspoň něco dostalo. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, řekne mu jeden z jeho učedníků, Ondřej, bratr Šimona Petra. there is a lad here who has 5 barley loaves and 2 small fish, but what are they among so many? Je tu jeden chlapec, který má 5 ječných chlebů a 2 ryby, ale co je to pro tolik lidí? Then Jesus said, make the people sit down. Ježíš řekl, ať se všichni posadí.
Now there was much grass in the place, so the men sat down in number about 5,000. Na tom místě bylo mnoho trávy. Posadili se tedy, mužů bylo asi 5,000. And Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed them to the disciples, and the disciples to those sitting down, and likewise of the fish as much as they wanted. Pak vzal Ježíš chleby, vzdal díky a rozdělil sedícím, stejně i ryby, kolik kdo chtěl. So when they were filled, he said to his disciples, gather up the fragments and that remain, so that nothing is lost. Když se nasytili, řekl svým učedníkům, seberte zbylé nalámané chleby, aby nic nepřišlo nazmar. Therefore they gathered them up and filled 12 baskets with the fragments of the 5 barley loaves, which were left over by those who had eaten. Sebrali je tedy a naplnili 12 košů nalámanými díly, které z těch 5 ječných chlebů po jídle zbyly. And it's good to stop the engine. Je dobré zastavit. Oh, don't know what they're doing. Can you stop the engine or? God said to me, Bůh mi řekl, I will show you a principle of revival. vidíš tady princip probuzení? I will show you a principle of transformation. A já ti ukážu princip proměny. Maybe you are in the same situation like Jesus and the disciples. Možná